Ještě než budete koukat na tady to video, můžete dát like a odběr a užijte si pěkný sledování. A zduš! Čau, že se dalšího videa. A dneska se tady s Goldem. Ahoj. Se Sivánkem. Ahoj. A dneska jdeme ukázat jeho čínskou pomůcku. Tvojí. Mojí vlastně, mojí. Já se těším, mám hlad. Dneska jsem nic nežral. No já jakože taky ne, takže se... Já taky ne. Taky těším. Jenom mekáč. En mekáč. Pochutná i si vám. Aha, tady. Kuchyta. Golden Fox, mňam, mňam. Mám to rád. Já jdem do kuchyň. Dá se přijít. Jo, jde. Jde tady. Fortnite. Hrajte Fortnite. Žijte si mě. Nick. Na mé. Hodně zajímavý. Dárky. Tak ukáž, co je v tobě se skrývá. Hej, ale to jsou bílý nudle prostě. Pak čistě bílý. A takže. Tady chytám mušky. Jo, tohle je takový home tour, nebo beach tour. Tady máme. Pod kterou jsem do Číny dala. Já to nevytvořil ty. Já jakže nevím. Já to ne, nevytvářím. Já to nevytvářím, to vlastně od firmy. Já si to kupuju od firmy. Mm-hmm. Hej, mě to hrozně, hej, ty to kupuješ od mámy, ne? Ne. Já mám zraní, ne? No, od firmy. Aaaa, ty jsi... Mě si dělají. Máte tady tu? Jinak, aby jsme byli správní. Číňa? Já neumím. Já to neumím třeba. Ne, nebudu to ničit. Nechci vás pohoršit, nechci vás zničit tím. Nebudu to ničit, protože aby jsem mohl jíst. Já se to chutám. Jinak možná dáme tajemnout z toho, jak to bude dát, nebo to střihnem. A já to taky ochutnám, jakože ne. To říkáš už pod 150. No, jde tě. Takže. Co říká, že jezdíš parky, no? No tady dělá. A máte... Jo, a můžete dát like a odběr ze zvonečkem. Kávovar? Uej, ty jíš kávovar? Ty piješ kávu? Čajky. Nebo buď si tady dělám čaj, nebo si dělám... Kolik muchu jsi chytil? Kámo, ty chytáš pokémony, že jo? Ty chytáš pokémony. Golden Fox, mňam mňam, mám to rád. Máš i pro mě českou polívku? Co? Máš i pro mě českou polívku? Nemám. To je pro mě. A poslední. A jak bys to pojmenoval? Golden, mňam mňam, mám to rád. Ano. Pořád jsi neuchrnal mojí čokoládu. No, já ji tady mám, můžu mu ji dát. Tak jele. Ok. Tady, ne, tam. Musím mu málo sedět. Ok, vidím. Majiné čokoláda. Ale vůně, kdybych řekl, tak to je nedbud. Vůně, moc mi nevoní. Takže. Kolik dáváš vodu? A kolik dáváš za obal? No za obal to je pepita. Ale? Za obal všichni. Dávám 8 z 10. Jedinej člověk na světě, který mi dal 8 z 10. Jo. Jo. Jinak víc? Jo. 9 až 10. Sata! Sata! Já už jsem ochutnal mnoho čokolád a tenhle je taková úplná vcát. Tak to je super. Já jsem tady čekáme. Takhle rozkoukáme. Jestli já mu teď tohle nedělali s tímčkou polívku, tak nevím, jestli máte život. Jo, jo. Teď za ně můžete něco dělat jinýho. Tak. Takže. Vždy máme hotovou, tak první bom. Okay. A neříkej, bude pálit. Jinak já umím s nějakýma holkama. Já pink. To neumím. Konnichiwa, pink chilling. Žvaněme? Pálí. Já si ještě dám. Ok, je dobrý, balení zase 9 až 8. Protože... oh shit. Asi nějak stejně jak jídlo Fox. A jídlo? A jídlo asi 9,5.
To je v pohodě. Tak jo, to bude pro tohle video vše. Kdyby to prodával, tak si to kupte a čus. A ještě naposled můžete dát like a odběr se zvonečkem a čau.